Hezký den. Vítejte u dnešní zpráv televize ZAK. I přes nepříznivé podzimní počasí nabízí město Plzeň spoustu aktivit pro rodiny s dětmi. Ty nejzajímavější přiblíží starostové čtyř největších plzeňských obvodů. My tady máme krásné centrum, jmenuje se to Krašovská aktivity centrum, kde jsou různé aktivity, jednak sportovní, kulturní, takže tam při nepřízni počasí určitě najdou rodiče s dětmi spoustu vyžití. Pak tu máme bazén plavecký, takže zaplavat, trošku sportu a nějaké kavárničky a menší zařízení, kde si určitě všichni návštěvníci vyberou. Většina akcí, které my jako obvod organizujeme a jsou uvnitř, tak se odehrávají v našem Doubraveckém klubu. To znamená, že lidé mohou přihlásit své děti na kroužky, mohou se tam přijít podívat třeba na pohádky a je tam spousta aktivit, na které se můžou podívat právě na webových stránkách Doubraveckého klubu. Tak u nás na Slovanech to až tak jednoduchý není. U nás je jenom plavecký bazén, takže můžou si děti zaplavat a potom Olympie, kde je kino. A jinak asi mi nenapadlo nic jiného, kam bych děti pozvala, když prší, no. Ale děti by měly chodit v dešti ven, i když prší, aby je to utužilo imunitu. Tak to je složitá otázka, protože na jednu stranu vlastně hodně těch věcí se nachází u nás na obvodě. Ať mluvíme o Techmánii, ať mluvíme o obou divadlech, máme tu kinosály, vlastně i stánky sportu jsou u nás na obvodě, ať se jedná o hokejový či fotbalový stadion. Takže určitě z čeho vybrat, to je ta druhá složitost, jako opravdu z toho množství si vybrat dobře. A o to víc mi mrzí, pokud potom prší, takže vlastně v podstatě přestože všechny tyto atrakce, tyto akce, tyto budovy máme prostě u nás, tak jsou plný parkoviště před obchodními centry. Ve čtvrtek jsme vás informovali o události, kdy osobní vlak najel na betonový kvádr nastražený na trati mezi Vejprnicemi a Plzní. Ve vlaku v té době cestovalo 65 osob. Při nehodě se naštěstí nikdo nezranil. Policisté již ve věci zahájili úkony trestního řízení pro podezření ze spáchání trestného činu obecného ohrožení a prověřují veškeré okolnosti. Žádají také veřejnost, pokud by měla k incidentu jakékoliv informace, aby se ozvala na linku 158. Události došlo na 113,5 kilometru na železniční trati do Mažlice-Plzeň. V celé Plzni platí od července zákaz parkování nákladních vozů nad 12 tun. Nařízení podle vedení města omezilo počet kamionů stojících v ulicích. Podle náměstka primátora Aleše Tolara je patrné, že z nejkřiklavějších míst, například předních a zadních Skvrňan a Nepomucké ulice, kamiony již zmizely, takže efekt pro město to určitě mělo. Podle sdružení automobilových dopravců Česmad Bohemia je to však komplikace pro vozidla, která zásobují Plzeň. Sdružení proto požaduje rozšířit vhodné plochy pro parkování. V Domažlicích chtějí postavit nový domov se zvláštním režimem pro pacienty s Alzheimerovou chorobou a jinými typy stařecké demence. Novostavba by měla stát vedle současného zařízení se stejnými službami v Benešově ulici. Betonové vejce před budovou nového divadla v Plzni zmizí. Informoval o tom plzeňský primátor Roman Zarzický. Kontroverzní 20-tunové vejce stojí před divadlem již 10 let. Nyní má být odstraněno v rámci rekonstrukce átria. Betonová skulptura budí podobné vášně jako svého času zlaté kašny na náměstí. Na kašny si ale plzeňáci zvykli. Vyrazili jsme se proto do ulic zeptat, jestli by podle místních obyvatel mělo vejce zmizet a kam by mělo být případně přemístěno, nebo zda by na místě mělo zůstat. Radši bych byl, aby tady zůstalo. Podle mě to vajíčko patří, tady je to naše národní památka plzeňská a myslím si, že by tady mělo zůstat. Už je tady dlouho a nedovedu se představit, co by tady mělo být jako místo toho. No. A když půjde pryč, tak kam by se udal jinam? Tyjo, to mi teď absolutně jako nenapadá. Možná za plazu někam. Tyjo, jinam si neumím představit, jako tady mi asi zapadá nejvíc, protože už jsem na to zvyklý, že jo, je tu dlouho. A jestli má jít pryč, záleží, co tady bude místo toho, no. Asi takhle bych to řekl.
Karlovarská Becherovka dostala téměř 500 000 pokutu od Úřadu pro ochranu hospodářské soutěže. Pokutu likérka dostala za nekalé obchodní praktiky při prodeji zemědělských a potravinářských produktů. Karlovarská Becherovka se pro hřešku dopustila tak, že uplatnila lhůtu po splatnosti kupní ceny za nákup zemědělských produktů nebo potravinářských výrobků později. Zákonem stanovená lhůta činí 30 dní. Měl sex s nezletilou žákyní, další měl sexuálně zneužívat. Řeč je o bývalém tělocvikáři z Chebu. Ten si teď od soudu odnesl 14-měsíční podmínku. Předseda senátu Rostislav Tomis uvedl, že i když šlo nepochybně ze strany poškozené o dobrovolné sexuální styky, obžalovaný si jako učitel nemůže dovolit podlehnout takovému lákadlu. Tělocvikář po provalení incidentu na škole skončil. Zámek Kinžvart ožije v sobotu 19. října hranými prohlídkami. Jedná se o speciální rozloučení s letní sezónou. Návštěvníci se díky tomu ocitnou přímo v centru historických událostí a setkají se s postavami, které jsou přímo spjaté s dějinami zámku. Nouze nebude ani o dramatické momenty. Prohlídky probíhají od 15 do 18 hodin, vždy v 15-minutových intervalech. Primátor hlavního města Prahy Bohuslav Svoboda chce rezignaci všech obviněných členů vedení pražského dopravního podniku, a to do konce října. Ultimátum již sdělil náměstkovi pro dopravu Zdeňku Hřibovi. Ačkoliv mezi obviněnými není generální ředitel Petr Vitovský, i ten by měl podle Svobody ve své funkci skončit. Náměstek Hřib již médiím sdělil, že Vitovský by měl na svou funkci rezignovat. Po zářijových povodních v Moravskoslezském kraji musí být zbouráno 72 staveb, rozhodli statici. Z toho je 37 rodinných domů. Nejvíce budov bude zdemolováno na horním toku řeky Opavy na Bruntálsku. Čeští vojáci ze 7. mechanizované brigády z hranic na Přerovsku už rok testují nový obrněný vůz české výroby Titus a zatím jsou s ním nadmíru spokojeni. Do konce letošního roku armáda získá celkem 62 vozidel Titus. Podle vojáků se jedná o naprosto unikátní stroj, které české armádě závidí i armády zahraniční. Zprávy jsou dnes u konce. Po krátké přestávce se vrátím s novinkami z kultury a sportu.